Takže ako první se takové druzí šašenci, třetí Jirka Jeník s Diblikem. Čtvrtý dám kníži Rudá otcí s Monikou Štěpánovou. A prátím Petr Zevře a Hemi Zevře. Po této rozvíště následuje 15-minutová přestávka. Nevíš, tak kde udělal toho vidle? Já vůbec nevím. Já jsem to vůbec. Chci ho teď otravovat, má důležitou práci. Kde to bude? Ve zprávách večerních? A nikde to nebude. Jak to jde jinak? Z té strany. Ale nesmí to klouzat. Tak to je sníh, aby klouzal, ne? Tak jasně. Nenatáčej, tam máš bombardiáky, tam, nehledej, žádný lidi. To jsou nějaký profici. Co vám myslí do dresu nebo co? No, dobrý. Na tom, na nogu, víš jak je? On se mi tak rád. Ale co ty tady bereš, to tady, tady bereš, tady chlapí, čuže. Hej, sme to měli dojet, ne?
Ale mu to už jedno. Tak to objeď a rozprúš. Chlapci, číslem 242, Gežo Petr, Henik Jaroslav, číslem 21, Jirka Jeník, Dibrik Robert, číslem 38, Tachové, 17, Udalhocký, Monika Štěpánová, a číslem 41, Pavel Šašinka mladší, Pavel Šašinka starší. Máš mokrý rukavice? Říká to pán zámečník. Děti po rozlízku vyhráli ze 41. Šašinka Pavel mladší, Šašinka Pavel starší, na druhém místě pak Jiří, pak Jirka, na třetí Jirka jiný. A co hlídáš? Pratěvý komisář se to může. Jo, komisář. Masakra, ty máš funkci v Rom? Tak zastavit závod tady můžu, když tady zamachám. Když se tam někdo namančí. Zdechne motorku, jaj. Kartur! Kartur! Jedu na ty nový! Já mu viděl. Asi to je vyslovil. Jaká kosa! Tady je ty píčko!
to je asi jako zabíračka. Hodnotíte? Super. No, vydařilo se to všechno zatím, vypadá dobře a za půl hodiny je vylášení výsledků a já si myslím, že to dneska dopadlo dobře. A co vaše krásná styčná spolupracovnice? Můžete, akorát on pojede s tou motorkou, jo, bude otvírat tráť, tak ale už můžete. Jo. Jak to teda všechno dopadlo pro vás? Velice dobře, hlavně, že se nikdo nezranil, to je to nejdůležitější. Jak to všechno dopadlo, bylo to dobré? Prosím? Bylo to dobré jako každý rok? Všechno na to, jak to vypadalo hrozně, že nebude skoro nic, tak to by dopadlo velice dobře. Děkuji, nashledanou.